život britské panovnice a také smutnou včerejší událost, která okamžitě obletěla celý svět, nám teď okomentuje historik Martin Kovář, který je s námi ve spojení. Dobré ráno. Přeju vám posluchačům a divákům dobré ráno, hezký den. Včera jste v našem vysílání říkal, že si zatím nedovedete představit, jak bude vypadat Británie bez královny. Jak se bude Britům bez královny ale žít? Zvyknou si. Je to tak, jako si ve 52. roce, zní to banálně, ale je to tak, tak jako si ve 52. roce zvykali, že tady najednou není král Jiří, že místo His Majesty najednou je Her Majesty, její veličenstvo a lodě budou jejího veličenstva. Tak teď to zase bude jeho veličenstvo, Karel III. Charles, bývalý princ Charles, dneska už Karel, má jednu velkou výhodu oproti Alžbětě z 52. roku. Každý Brit ho důvěrně zná. I ten, který se vůbec nezajímá o královskou rodinu, tak ho dobře zná, protože už taky je to více než 70. Má nějakou osobní historii, má toho mnoho za sebou. Čili je dokonale připravený na tu roli. Nevím, jestli vůbec kdy v dějinách byl někdy následník trůnu, tak dokonale obeznámený se vším, co to sebou nese, a byl tak dokonale nachystaný protokolárně zkušenostmi tím vším na roli, kterou teď bude hrát. A Britové na rozdíl od poloviny 90. let v časech jeho bouřlivého rozchodu, rozpadu jeho manželství a s Lady Dianou a potom po její tragické smrti, kdy ho příliš v oblibě neměli, tak jejich pohled na krále je jiný. Nesnad, že by ho milovali, ale myslím, že si v těch posledních 10 letech, 12 letech vysloužili jejich veliký respekt a má velkou šanci, že ho budou mít rádi. Britský král Karel III. Dnes vystoupí s prvním projevem k národu. Jaká slova podle vás zazní? Jaké poselství vyšle směrem k britskému národu? Bude určitě mluvit o své matce, bude mluvit o vděčnosti, o tom, že bude ve všech ohledech navazovat na její odkaz. Určitě zdůrazní to, co má ostrovní stát v názvu United Kingdom, Spojené království. To znamená Anglie, Wales, Skotsko a Severní Irsko. Určitě řekne, že bude panovníkem všech, že bude panovníkem všech Britů. Takhle to nezazní, včetně té hrstky republikánů, kteří tam jsou, ale i jim to poselství bude patřit. A vzhledem k tomu, že Británie je pořád globální mocnost, byť už nejedna z těch dvou nebo tří největších, a je to taky pátá největší ekonomika na světě, a jsou tu nějaká historická pouta, nějaká tradice, tak určitě taky bude mluvit, ať už je osloví přímo, anebo nikoli, k obyvatelům Commonwealthu a k obyvatelům všech zemí, které sdíleli velkou část se historie s Velkou Británií. Mám na mysli Indii, Pakistan, etc., některé africké státy. Tak tohle bude všechno součástí toho Charlesova, teď už Karlova, prvního vystoupení. Královna Alžběta II. Vždy vystupovala distingovaně, přesně. To bylo to, co po dlouhá desetiletí přinášelo právě britskému národu. Za prakticky jakéhokoliv období a konstelace nebo za každé krize určitý klid. Dokáže král Karel III. Převzít tuto roli? Já o tom za sebe vůbec nepochybuji. Bude to samozřejmě jako trošičku jiná role, začíná, Britové se budou muset naučit s ním žít. Těšili se na empatické projevy královny, na Velikonoce, na Vánoce hlavně. Nikdo z nich nezapomene na covidový projev britské královny Alžběty II. Ona opravdu byla takovým jako majákem jistoty ve vesmíru plném nejistot pro ty Brity. Tak zvyknout si na to, že tuhle roli teď bude hrát někdo jiný a nejenom, že to je jiný člověk, ale i mentálně Charles jiný, než byla jeho matka, tak to pro ně nebude úplně snadné. Ale pokud neudělá nějakou osudovou chybu a je krajně nepravděpodobné, že by udělal, tak znovu říkám, uplyne rok, dva a čas je milosrdný i nemilosrdný zároveň. Na Alžbětu zůstane jenom stále slabší, byť pořád jistě silná, ale stále slabší nostalgická vzpomínka. Jo, to bývalo ještě za časů královny Alžběty. Charles se samozřejmě, nebo teď už Karel, se samozřejmě nevyhne neustálému srovnávání. To bude pořád a tím se bude muset potýkat až do konce svých časů na trůnu. Ale
to, že bude dobrý král, říkám, osobně o tom nepochybuji a vůbec nepochybuji o tom, že ho většina Britů bude mít tak, že se ho zamilují. Přesto my z historie víme, že britská královna byla spíše apolitická, protože celá královská rodina se k politickým událostem příliš nevyjadřuje, což ale konkrétně u prince Charlese, teď už tedy krále Karla III. Vždy neplatilo. Jak mohou jeho předchozí výroky a postoje ovlivnit jeho pozici krále? Jak ho budou tedy v tomto ohledu lidé vnímat? Zapomenou na to? Určitě. Všechny, jak jste to, řekla, všechny náznaky politických komentářů, on nikdy neřekl, Torijové jsou skvělé, ale prostě jsou mizerní, nic takového. Všechny ty náznaky a indicie, které z jeho vystoupení bylo možné vyčíst, tak jsou v tuhle chvíli pasé. Od tohoto okamžiku od Karla neuslyšíme ani jediný náznak politických preferencí, politických sympatií, ani náznak vyjádření se k těm nejaktuálnějším, nejpalčivějším politickým otázkám. Něco jiného samozřejmě je, že bude z Brzy a bude komentovat katastrofy, tragédie, jako byl COVID třeba a podobně. Ale nikdy od něj už neuslyšíme ani náznak politického komentu. A i když mu je novináři třeba budou někdy připomínat, když se bilancuje nebo když přijde čas nějaké politické krize, tak určitě to nebude ve zlém a tahle role, která je pro britského panovníka nepřekročitelná, žádná politika, žádný politický komentář, tak v tom samozřejmě bude Karel pokračovat. Já vás poprosím o rychlou odpověď. Můžeme očekávat, že se bude chtít královská rodina v očích veřejnosti změnit, přiblížit se právě více Britům a být modernější rodinou královskou? Určitě ano, chtěl jste rychle, ono už se tak děje. A tohle bude mít v úvozovkách na starosti, hlavně dneska po smrti královny nejoblíbenější část té britské královské rodiny, to je princ William, jeho manželka Kate a jejich tři děti. Tohle je budoucnost monarchie a to už bude jiná, mnohem modernější, civilnější monarchie, než je ta dnešní. Komentář v Novém dni přidal historik Martin Kovář. My vám děkujeme za váš čas. Naschledanou. Já děkuju vám a zdravím všechny diváky. Naschledanou.